Fotbalový víkend v Premier League je za námi a nás čeká klasický pondělní rozebráno. Co v dnešním videu uvidíte? Shrneme si vše, co se během víkendu stalo, řekneme si několik zajímavostí a faktů. Ukážeme si objev, hvězdu i zklamání kola, upozorníme na chyby rozhodčích, detailněji si rozebereme šlágr kola mezi Arsenálem a Liverpoolem, no a chybět nesmí ani oblíbený tým týdne. Já jsem Práža a vítám vás u nového videa na Fotbale Tradičně TV. Zajímavosti. Fulham udržel první čisté konto v letošní sezóně. United střelili 12 gólů za poslední 3 zápasy. To se naposledy povedlo ještě v roce 2011 pod velkým šéfem Fergusonem. Hazardovi po příští sezóně končí smlouva, ale momentálně to nechce řešit a požádal klub, aby mu dali čas do konce sezóny, kdy se finálně rozhodne. Tottenham po Vertonghenovi podepsal také Alderweirelda, respektive Tottenham využil opci na dalších 12 měsíců, což znamená, že se smlouva prodloužila bez toho, aby s tím Toby musel souhlasit. Pouze se Tottenham rozhodl aktivovat jeho opci a tím se prodloužila smlouva o další rok za stejné podmínky. V posledních 2 zápasech porazil Leicester Chelsea a Manchester City, ale tento víkend prohrál doma s Cardiffem. Tohle je prostě Premier League úžasná a nikdy nevíte, co můžete očekávat. Výsledky zápasů: Brighton Everton 1-0, Fulham Huddersfield 1-0, Leicester Cardiff 0-1, Tottenham Wolves 1-3, Watford Newcastle 1-1, Liverpool Arsenal 5-1, Crystal Palace Chelsea 0-1, Southampton Manchester City 1-3, Burnley West Ham 2-0, Manchester United Bournemouth 4-1. Jako hvězdu kola jsem mohl vybrat Firmina, který dal hattrick, Rashforda, který převedl více než působivou asistenci a zároveň hrál taky skvěle, ale hráč kola může být pouze jeden. Ano, je to Paul Pogba. 2 góly a 1 asistence srovná absolutní dominance. Po nástupu Solskjaera ožil celý tým. Všem to prospělo. Ale kdo momentálně vypadá jako nejšťastnější, je právě kontroverzní mistr světa. Pod Mourinhem nemohl naplno ukázat svůj potenciál, ale teď už konečně dostal volnost a září. Hraje fantasticky a všechny 3 zápasy byl naprosto vynikající, ale až dneska, respektive video vychází v pondělí, takže už včera prostě naprosto ovládl celý utkání. Momentálně zažívá nejlepší období své kariéry a přestože jsou to pouze 3 zápasy, takhle produktivní nikdy nebyl. A to nezapomínejme na to, že většinu prosince nebo minimálně první polovinu prosince seděl. Seděl na lavičce, protože mu Mourinho nedával příležitosti. A ani v Juventusu nikdy nedal tolik gólů za jeden měsíc, jako teď v United za 3 zápasy. Každopádně on má potenciál na to dávat góly jako Lampard nebo Yaya Touré. Jenom prostě potřebuje podle mě větší volnost a aby dostal ten prostor dostávat se do finální třetiny hřiště, protože je prostě rozdíl, když tam nacpete Fellainiho, nabíhá vám tam Fellaini. Jo, zase jsem ho tady musel narvat. A mimochodem i bonus od Lamparda a Yaya Tourého, tak Pogba je lepší v mezihře. Má prostě větší přínos, takže uvidíme, jak jeho forma bude gradovat, ale o víkendu byl nezastavitelný a já se sám těším na další zápasy. Objev kola: Bernardo. Ne, není to Bernardo z Evertonu, ale je to Bernardo z Brightonu, respektive který ale tentokrát hrál proti Evertonu. Jo, trošku zamotaný, ale ve zkratce Bernardo pro někoho z vás možná trochu neznámý jméno, ale je to levý back Brightonu, který zažívá velice podařenou sezónu. Stále je mu pouze 23 let a směrem dopředu ukazuje, že je velice šikovný a s míčem si opravdu rozumí. Ještě aby ne, když je to Brazilec. Což mimochodem znovu komplikuje to, jaký je to Bernardo. Protože hraje Brighton proti Evertonu, já jsem řekl Bernardo, jeden Bernardo v Evertonu, druhý Bernardo v Brightonu, ale abych už vás nemotal, je to levý back Brightonu. V minulých zápasech jsem s ním měl trochu problémy, že až příliš kazil a kličkoval ve zbytečných pozicích. Zkrátka jo, v pozicích, kdy to není potřeba, kdy je potřeba hrát jednoduše a před vlastním vápnem fakt není dobrý kličkovat. Ale tentokrát se podobných chyb vyvaroval a byl vynikající taky směrem dozadu. 5 vítězných obranných zákroků mluví samo za sebe a pokud zapracuje i na své defenzivě, může se během pár let posunout i do kvalitnějších klubů, protože fyzicky i technicky na to určitě má předpoklady. Zklamání kola: Lichtensteiner. Jednak celý zápas vůbec nestíhal rychlostně, Mané si z něj dělal doslova srandu a švýcarský bek nevěděl, kam dřív skočit. Vypadalo to, jako by byl Mané na hřišti 3x. Jo, jako kdyby proti němu běhal prostě 3x Mané. Každopádně tohle bych ještě pochopil. Mané je jeden z nejlepších křídelníků v Premier League a Lichtensteiner už má prostě svůj věk, což není omluva, ale je to realita. Co je ovšem neomluvitelný, je fakt, že dělal i poziční chyby, což je něco, co si vzhledem ke své pozici a zkušenostem prostě nemůže vůbec dovolit. Krásný příklad máme před 3. gólem, kdy Auba odvrátil rohový kop a hráči měli vyběhnout ven. Na grafice můžete vidět, že ani nebyl poslední při odvrácení Auby, jenže líným pohybem se nedokázal dostat včas do jedné linie se svými spoluhráči, čehož Liverpool využil. Robertson dlouhým pasem našel Salaha, který nesobčil
vyřídil a míč ještě připravil pro Maného, který do prázdné branky zvýšil na 3-1 a bylo hotovo. Úplně zbytečně ale. Nicméně tohle byla jen ukázka jeho mizerné poziční hry a toho, jak celý zápas nestíhal. Pro mě bylo velký překvapení, že Opel čas nešel dolů a Emery nestál na Beka Nilese, což by mi dávalo větší smysl než vystřídání Mustafiho a následní postavení Koscielnyho. Zápas kola Liverpool versus Arsenal, ale nebudu tady chodit do velkých detailů, protože právě tenhle zápas si rozebereme o něco níže. Jo, přesně tak, a rozebereme si ho hned teď. Jako hlavní téma tohle videa jsem vybral právě utkání mezi Liverpoolem a Arsenalem. Liverpool nastoupil v rozestavení 4-2-3-1 s tím, že při bránění se měnilo na 4-4-2. V některých případech až 4-4-1-1 a bylo zajímavé vidět Salaha znovu jako hrotového útočníka a Shaqiriho jako pravý křídlo s defenzivními povinnostmi. Arsenal nastoupil taky v rozestavení 4-2-3-1 a bránil v rozestavení 4-4-1-1 s tím, že Ramsey stál pod Aubou. Upřímně, už když se podíváte na sestavy obou týmů, tak v nich vidíme velký rozdíl. Při vší úctě k hráčům Arsenalu, tak momentální kvalita kádru se prostě nemůže rovnat s tou liverpoolskou, a to nejenom co se týče formy, ale i co se týče jmen hráčů. Úvod utkání ale žádnému debaklu vůbec nenasvědčoval. Vždyť první velkou šanci měl Iwobi, který zachytil nepochopitelně špatnou přihrávku Fabinha, ale následně měl možnost poslat do šance Aubu, za kterým stál ještě Van Dijk, který ho sice na obrázku nevidíte, ale když se Auba rozběhne, tak ho prostě nemá šanci chytit vůbec nikdo. Iwobi nakonec šel sám, dostal si sice do zakončení, ale bylo to z úhlu a Alisson na tohle nemůže nějakým způsobem extra ohrozit. V druhé šanci už se ale Iwobi rozhodl lépe, potáhl míč a centrem na zadní tyč našel Nilese, který otevřel účet zápasu. Jenže Liverpool prakticky v zápětí srovnal a musíme říct, že s velkou porcí štěstí se míč odrazil k Firminovi, který si před prázdnou brankou dovolil klasický no-look goal. Klíčovým momentem byla ale druhá branka zápasu, která padla po hrubé chybě Torreiry a především úplně zbytečně. Na grafice můžete vidět, jak Torreira přijímá přihrávku, okamžitě ho začíná napadat Mané. Jenže Lukas místo toho, aby míč odehrál z první, buď Ramseymu do běhu, anebo Aubovi do nohy, který ale na obrazovce teda není vidět, tak šel zbytečně do kličky, míč ztratil a zbytek akce už byl jenom o individuální práci Firmina. Nejvtipnější na tom je, že Firmino na začátku vůbec nechtěl jít do kličky. Naopak čekal, až ho doplní Mané, jenže Mustafi dobrou poziční hrou zavřel dráhu pro přihrávku na Maného, takže se Firmino musel pustit do kliček, ale jak už to dopadlo, všichni víme, 2-1 pro Liverpool. Následně Liverpool vstřelil ještě další 3 góly, jeden z nich jsem rozebíral už nahoře při zklamání kola, kdy udělal poziční chybu Lichtensteiner, ale každopádně Liverpool z mýho pohledu byl lepší, ale Arsenal mu to na začátku hodně usnadnil. Liverpool se pak dostal psychicky nahoru a měli to o hodně snadnější, než jsem osobně před zápasem očekával. Každopádně nebylo to jenom o těch chybách Arsenalu. Na druhou stranu je potřeba vyzdvihnout i Alissona. Ne kvůli tomu, že by měl nějakým způsobem extrémně moc zákroků, ale spíše při jeho ofenzivní práci. Konkrétně při zakládání protiútoku. Arsenal se hodně tlačil do koncovky, což ale znamenalo, že za sebou nechává volné místo, zvlášť v křídelních prostorech. Toho dokázal několikrát využít Alisson, stejně jako se mu to povedlo v závěru prvního poločasu, kdy dlouhým pasem našel Firmina a prakticky jedinou přihrávkou vytvořil smrtící protiútok. Celá akce nakonec skončila penaltou, kterou proměnil Salah. Liverpool teda potvrdil dominanci v posledních týdnech a jsem velice zvědavý, jak dopadne jejich zápas s Manchesterem City, kde půjde opravdu o hodně. Nedá se říct, že přímo o titul, protože to je brzo samozřejmě, ale půjde o hodně, protože teoreticky by se Liverpool mohl dostat na 10bodový odstup. Do týmu týdne jsem v brance zvolil nepříliš známé jméno. Konkrétně Davida Batna z Brightonu, který za normálních okolností dělá pouze náhradníka, letos to byl vlastně jeho první zápas Premier League, ale hned vychytal čisté konto proti nebezpečnému Evertonu. Svůj výkon podpořil 4 úspěšnými zákroky. Pravý back tentokrát patří do R týmu z Wolves, který na mě už několikrát v téhle sezóně udělal dojem, ale měl vždycky smůlu, že předvedl skvělý výkon v momentě, kdy na pravém backu zářil někdo jiný. Tentokrát už mu ale místo v sestavě nikdo nevezme. Jedinou asistencí se podílel na senzační výhře proti rozjetému Evertonu. Navíc byl skvělý také v defenzivě, když si připsal 4 úspěšné obranné zákroky. Kolegu v obraně mu bude dělat spoluhráč Willy Boly, francouzský stoper, který byl jedním z hlavních hrdinů v utkání proti Tottenhamu, jemuž povolil vstřelit pouze jeden gól. A navíc to byl právě on, kdo nastartoval senzační comeback, když v 72. minutě srovnal na 1-1. Jako druhý stoper bude už klasicky Van Dijk. Rád bych sem dal i někoho jiného, ale Liverpool byl defenzivně znovu brilantní a jedinému gólu Arsenalu prostě zabránit Van Dijk nemohl. Především naprosto vymazal Aubu, který momentálně se Salahem a Kaneem vede tabulku střelců. Na pozici levého beka se znovu vrátíme do zápasu Brighton s Evertonem. Konkrétně se podíváme na hráče, o kterém jsme už v tomhle videu jednou mluvili. Konkrétně v rubrice kola a není to nikdo jiný než brazilec Bernardo. Tentokrát jsem trochu upravil rozestavení a rozhodl jsem se pro 4-4-2, protože mi do něj bude sedět nejvíce hráčů. Pravé křídlo zaujme překvapení letošní sezóny Shaqiri, který Liverpoolu zajišťoval šířku hřiště a nepřipsal si sice gol ani asistenci, ale vytvořil 2 gólové šance a především byl klíčový uprostřed hřiště, kde Liverpool naprosto dominoval a zároveň bránil i za Salaha, který zůstával v pozici klasického útočníka. Partiáka uprostřed hřiště mu bude dělat Wijnaldum, nebýt hetriku Firmina, tak to byl pro mě hráč zápasu, protože právě on byl ten, kdo šéfoval celé záloze a byl klíčový
nejenom směrem dopředu, ale přidával taky nadstavu směrem dozadu. Zkrátka kompletní výkon záložníka, kterému snad chyběl jenom gól. Vedle něj se uprostřed hřiště nemůže postavit nikdo jiný než Paul Pogba, hvězda tohoto kola. Post levého záložníka zaujme Mané, který se sice raději pohybuje v ofenzivnějších pozicích, ale tentokrát proti Arsenalu zvládl i roli zataženějšího křídla a zvládl více než perfektně. Navíc dal důležitou branku na 3-1 a Lichtensteinerovi udělal ze zápasu noční můru. Jedním z útočníků samozřejmě musí být Firmino, který hattrickem sestřel Arsenal a jediný důvod, proč nebyl hráčem kola, byl fantastický Paul Pogba, ale v sestavě kola samozřejmě chybět Firmino nesmí. Kromě 3 gólů byl klasicky výborný v mezihře, pro své spoluhráče vytvořil 2 šance a připsal si 3 úspěšné driblingy. No a jak je tomu zvykem, pomáhal také v defenzivě, makal jako blázen. Parťáka v útoku mu bude dělat Marcus Rashford, který po nástupu Solskjaera neuvěřitelně ožil. Znovu se střelecky prosadil, ale úžasná byla především jeho asistence na úvodní gól zápasu pro Paula Pogbu. V rohu hřiště obešel 2 protihráče a zvlášť druhá klička byla doslova exkluzivní. V neposlední řadě ale oceňuju i jeho práci pro tým. Způsob, jakým dře pro spoluhráče doslova neskutečný. Tom je hodně podobný Firminovi nebo Rooneymu, když mu bylo ještě 23-24 let, kdy se pro tým mohl roztrhat. To je pro ostatní spoluhráče naprosto neocenitelný a když k tomu přistane gól a asistenci, nemůže být o jeho zařazení do týmu týdne žádných pochyb. V ligové tabulce se toho od minulého kola příliš nezměnilo. Liverpool zůstává první se 7bodovým náskokem na druhý Manchester City, třetí je Tottenham, ale největší novinkou je postupné přibližování United ke dvojici Arsenal-Chelsea. Momentálně ztrácí na Arsenal pouhé 3 body, a tak uvidíme, jak se Olemu povede v následujících utkáních. Pokud se ti video líbilo, dej tam like, nezapomeň ani na odběr se zvonečkem, ať už neutečeš žádný fotbalový video. No a v neposlední řadě na mém osobním účtu už před nějakou dobu vyšlo video, kde jsem hrál fotbalový turnaj v Polsku. Odkaz máš v popisu, tak na to mrkně taky. Pro dnešek už je to všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj.